chci vám ukázat letem světem krásné pobřeží Paleokastrice. Paleokastrice je jedno z nejznámějších letovisek na ostrově Korfu a je tady prostě úplně úžasné pobřeží. Tohle je hlavní pláž v Paleokastrici, pláž svatého Spiridona a my jsme na vrcholku kopce na klášteře. Je tady nádherný mužský klášter na vrcholku tohoto kopce. A Mario s Nikosem nás teďka na motorce provezou Paleokastrici. Ukážu vám cestu z kláštera dolů. Na ten klášter si určitě zajďte podívat. Tak a jedeme. Je tady semafor, protože je tady úzká cesta. Dá se jet buď jenom nahoru nebo jenom dolů. Čekací doba je tam asi 5 minut, pokud byste jeli autem. Tak vydržte. A tady už koukejte na tu krásu. Wow. Máme. Máme. Takže tohle je nádherná pláž Aios Spiridon, svatý Spiridon, hlavní pláž tady v Paleokastrici. Těch pláží je tady několik. Ale tady tahle tyrkysová voda je prostě úžasná. Tady dále je vidět druhý záliv, který je v Paleokastrici, tam je taky několik dalších pláží. Nahoře nad Paleokastrici je krásná vesnička Lacones, odkud je nádherný výhled. Jsou tam 3 budovy tady nahoře. To místo se jmenuje Bella Vista, což v italštině znamená překrásný výhled a je to jedna z nejkrásnějších vyhlídek na ostrově Korfu. Tak a tady pod náma je další krásná pláž, pláž svatý Petros, Aios Petros. Je tady takové velikánské parkoviště, takže za tím parkovištěm je další tahle nádherná pláž. Zase úžasné tyrkysové moře. A tam je vidět ještě jedna plážička zatím, jmenuje se Ambelaki. Takže tam se taky dá dojít, je to asi 150 metrů tady od té hlavní pláže. Takže pokud tady do Paleokastrice pojedete, určitě na klášter se zajděte podívat, buď si můžete zaparkovat auto tady dole na tom hlavním parkovišti, anebo si zajet až nahoru na ten klášter. A tady už jsme dole, krásný kostelíček tady je. A tady už jsme dole u hlavní pláže. Výlety. Pak je tam ten další záliv, kde je přístavba, kde my máme kancelář.